Železo s vámi lidi, já jsem Smrtonoš, vítejte u dalšího videa, zase z Prison Architect. Ale zjistil jsem, že tahle série je u vás oblíbená asi jako ryba na diskotéce, tak asi už moc dílu nebude. Pokud u tohohle videa nebude aspoň 20 lidí, co se na to koukne, tak na tuhle sérii seru. Tenhle díl jsem se snažil trošku ozvláštnit, uděláme si pár nových místností, uděláme si marotku, uděláme si, co budeme potřebovat ještě, teď jsem to zapomněl, budeme mít tu ošetřovnu, tu společenskou místnost a ještě jsem chtěl, jo, uklidovou komoru, tak. Já to pustím. Měl jsem tady menší potičku, a když říkám menší, tak přesto vězňů se jako mezi sebou trošku nepohodlo. Takže troška krve bylo, no. Ale zatím to... Snažím se to uklidnit, no. Jenom, že tady je problém, že oni jsou většině nasraný, protože jsou zabugovaný. A já nevím, co s tím dělat. Už jsem od té doby, co jsem to hrál, dejme tomu naposled, nebo za tu dobu, co už natáčím tuhle sérii, tak už jsem tak vystřídal 3-4 verze, ale ve všech jsou zabugovaný. Většinou mi pomohlo dřív, když jsem to hrál, upgradeovat to prostě na novou verzi a oni se odbugovali a všechno jelo zase chvíli v pohodě, ale teďka už to nejde, no. Trošku jsem jim upravil rozvrh. Nevím, jestli jsem to ukazoval na kameru, už si to nepamatuju moc. Zase slyším nějaký řev. Tady jsou všichni takový polomrtví, no. Tak. Pošlu jednotku, aby je trošku oživila. Tady už odbavuju nový vězně. Já jako nevím, no tady ty prostě cvičili a takhle se sekli a už s nima nejde nic dělat. Já nevím. Ale jestli to přežije dostatečně dlouho, tak ho za chvilku pustí. Můžu třeba... Když dám pobyt v celé na 6 hodin. Přiřadí ho zcela. Ty už to taky máš za chvilku. No tak zkusíme si tam ty odvedou. Ošetřujete? Jo. Ošetřte tohle. Tak jo, tady už se maká. Výborně. Tak tohle, to jsem ale přesně nechtěl. Já to chtěl takhle. A dveře. Obyčejný dveře, které jsou tady. Už jsem ale třeba, no, jsem ale. Vy se vlastně nedostanete, co? Jo, dostanete. Tak dobrý. Takže stěnu a dveře. Tady dveře nejsou. Já je tam dám. Společenská místnost radši tyhle, na ošetřovnu dám říže radši. Jo, a budu muset udělat privat. Tak. Tudy budu chodit, tak. Máma Kate. Jo, co moje? Lesní školka. Už nemáš šroubovák, už máš sekeru šikovné. Nebo je šroubovat stromy jako minule. Tak, co jsem chtěl udělat? Já to furt zapomínám, ty místnosti. Uklidovou tam, ošetřovna, tu... Doprčit, co jsem se... Společenskou místo. Ty vole. Dneska mi to nejde. Tak jo, co tam patří? Kulečník. No. Tak. Co ještě bych tam měl dát? Já to tam nechci. Tak co tam ještě patří?
Ta místnost fakt nic jiného nepotřebuje. Kde je to zase tady? Jenomže to musí být pod střechou, jo. Dobře, no. Tak já jim teda... Asi nedám. Tak, teď jim tam dám. Bych mohl udělat koule. Tak. Jo, to je dobrý. Ježiši Maria, aby se s ním umíte otevřít, že? Takže prout budem potřebovat, ten už mám tady navedený. Jak je na tom? Jo, no, to je v pohodě, je to něco. Ošetřovna, ošetřovna, ta je tady. A budu buď 5 kg za jedno. Doufám, že se tam aspoň nějak rozumně vejdou. Ne. Tak jako já vás mám rád, tak já vám jich sem dám zatím tolik. No ale nervěte se mi tady, já tolik prachatej nejsem. A co ještě od nemocničního lůžka, jo, to vám přinesu. Když to tady zbořím, kolik mi jich uteče? Jo. Oni jsou totiž zase debilní a nemůžou jít do těch společných Herkot, tady se mi s... kazí všechno, co může, no, tak tady bude uklidová místnost. Tady postavte plot. Tady odbořte. Co se nazvládnete? Aspoň teda doufám. Jasně, počívej si tady. Proč, jo, tyko... Co? Prostě přijdeš k dveřím do vašeho odpovědi. Já radši to nebudu řešit. Co se tady děje? Tady se jí... Ježíš Maria. Já jsem jim dal to dražší jídlo, to jsem trošku postal. Co to je za fotku? No jo. Co je tady to? Dodávky. Tak já to vidím tak. Kde to je? Tady to jsem chtěl. Já to vidím asi nějak takhle. A kde jsou dodávky? Dodávky chceme. A dodávky dáme... třeba. Už zase. Máte to zapotřebí. Uklíčkat, nemá tam být náhodou nějaká stra. Jo, aha, to hodně vysvětluje. Ještě někde jsem opomenul, dá strážní. Nezajištěno. Čím to bude, že tam musí chodit lidi. Ale máme 50 litrů, takže dobrý. To nám snad vydrží. Já si tady líp sednu, tak. K té uklidové komoře se taky asi nikdo nedostane, co? Jako dostane, no, ale musí to... To je na hovno tohle! Že bych si zvětšil areál. Jakože... Není zas tak až blbej nápad. Dá se říct, že až trošku dobrý. Tak zbourejte i tohle. Hlavně to probourejte tady. Jo, vy je nesete na marotku. Myslím, že tamhle už to nestihne. Dáš to, nevykrvácíš. Ne, je mrtvý.
Co to bylo tady? Takže asi jako pro debily, tady sem nepolezete. Z nějakého důvodu se tomuhle říká kuchyň a z nějakého důvodu tam vězni asi nemají přístup. Čím by to sakra tak mohlo být? Tak, tady uděláme moc. Takhle uděláme kuchyň. Tohle chci, ne, tohle chci. A budete potřebovat ty sporáky. Jo. Tak sem se ještě jeden dřez vejde, ne? Když tohle rozeberu. Jak se tady na tom pokročili. Ale vůbec nějak výborně. Budu potřebovat dělníků. Teď už si to můžem dovolit. Zatím. Tak, tohle už mě zbalili. Takže já můžu dát dřez sem, sem. A stejně mi to nevyjde. Nemají přístup do jídelny. Japato. To vyřeším potom. Tohle by připojený bylo. Teď potřebujeme víc ale sporáků. A nejlíp tyhle ty rozebrat. A dát místo toho ty lednice nebo chladící boxy, nebo jak tady tomu sakra říkají. Lednička. Říkají tomu jednodušeji, než jsem si nemyslel. Měl jsem takový pocit, že zase nějaký dobrý překles. Ty jsi tu posral? Nebo po... Asi pochcel, i když nevím, jak, co si musel pít, aby to bylo zelený, jako... To šlo od srdce, možná i od někud jinak. Víte co, já vám udělám skromnější jídlo. Trošku ušetřím, což nepotřebuju, ale ta kuchyň je hrozně narvaná. A vy stejně žerete jak prasata. Tak to bychom měli. Co tady? Moc tma nevidím. Jo, vypadá to, že ten plot je hotový, tady asi taky. Tak jo, tak dáme hlídku do ošetřovny. Do ošetřovny stačí jeden, aby tam nedělali blbosti, když se tam zrovna nekoukám. Čekej, ty sedí kouknu do uklidové místnosti, jestli už se používá tak, jak má. Jo, už jsou tady ty chemikálie. Tohle se zavře.
A myslím, že je čas si trošku zkrášlit vězení. Teď jsem se tak strašně lek, když se to ulevilo. Najednou zásek, jo. Co se zase stalo? A tady zbourat zeď. A vy jste to sekli proč? Bože. Proč tu všechno? Ta jídelna je nějaká furt zničená, takže já si najdu jídelnu. Už v pohodě? Už v pohodě. Akorát ty... Tady ubylo lidí. Tady bylo těch zaseklých mnohem víc. Asi už budu moct odvolat tuhletu zásahovku. Jo. To je ta tráva tady. Přinesli mi dřevo a je to tráva. No nic, budu dělat jako, že je to naprosto normální. Když do vězení přivezou mraky dřeva, které je ve skutečnosti tráva. A ještě je to prostě tráva, no tak jako dobře. Fajn. Tak jo. No já se s vámi asi už rozloučím, uděláme v příštím dílu uděláme další bloky. Pokud vůbec další díl bude. Tak já se s váma loučím, že se s vámi. Čau.